Ahoj, děláte něco? Já poctivě čtu všechny vaše komentáře a k videu o tom, jak používat cikovky, mě zaujaly dva, které zpochybnili, že tohleto je francouzský klíč neboli francouzák. V jednom píšete, že to je švédský klíč a ve druhém, že to je anglický klíč. Tak mě zajímalo, jak to teda přesně je. A pátral jsem potom a myslím, že jsem to vypátral. Ono, když na Google zadáte francouzský klíč, tak vám tam vyjede spousta různých a samozřejmě i tenhle ten typ. Ale my víme, že francouzák je jenom jeden a to je tenhle ten. Dokonce i v angličtině ho najdete pod názvem francouzský klíč, zatímco tenhle ten pouze pod obecným označením nastavitelný klíč. My bychom ale mohli přesněji říkat, že to je nastavitelný klíč švédského typu, protože šlo o patent švédského vynálezce z 19. století, který později odkoupila firma Bachco. A jak je to s tím anglickým klíčem? Ten tady fyzicky nemám, ale vidíte ho na obrázku. Připadá mi, že to je něco mezi. Vypadá jako polovina toho francouzáku, s tím, že ten stavěcí šroub má takhle na boku a ne v rukojeti. Hlavní rozdíl mezi tady těma dvěma typy spatřuju nejenom třeba v tloušce těch čelistí, ale především v tom, že toho švédského typu šroub slouží především k nastavení, rozevření těch čelistí, zatímco u francouzáku s ním můžete vyvinout i poměrně velkou upínací sílu, což se dá využít i k různým jiným věcem, než jenom utahování a povolování šroubů a matic. Pokud by vás tohle téma zajímalo do hloubky, tak jsem si všiml, že vyšla knížka, je sice v angličtině, ale můžete ji koupit i u nás v Česku, a ta se zabývá historií nastavitelných klíčů a zjistíte, že jich byly mraky. Díky za vaše komentáře, za to, že jste se koukali. Mějte se krásně a dělejte něco.